večer, milí typáci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka, ale v Gute. Dnes se, milí typáci, podíváme, kde je Česko. A kde Německo? I na to, kde mají více mléka a strdí. Mimochodem, víte, co je to strdí, přátelé? To jsou takové šlupky od medu. Vlastně zbytky plástve docela hnustojí. Je to takový fosk. No dobrého pomálu. Napřed ale prozvištíme nějaká slovíčka. Himmelherrgott. Německá nadávka. Himmelherrgott. Německá nadávka. Kruciher nice Fagott. Jiná německá nadávka. Kruciher nice Fagott. Jiná německá nadávka. Scheiß Karlgott. Zatracený Karelgott. Scheiß Karlgott. Zatracený Karelgott. Das Milch. Mléko. Das Milch. Mléko. Der Honig. Med. Der Honig. Med. Der Honigseim. Strdí. Der Honigseim. Strdí. Die Scheiße. Hovno. Die Scheiße. Hovno. Die große Scheiße. Velké hovno. Die große Scheiße. Velké hovno. Die Simulantenbande. Češi. Die Simulantenbande. Češi. A nyní si řekneme celé věty. Na horách od nepaměti vládne Krakonoš a pod horama se pánů vystřídalo. Tohle bylo za časů pána Stautenberga. Moc velký pán to teda nebyl, zámek měl jako větší chalupu. Z české čeledě všeho všudy, jednoho a jiného, takového na nic dílo, budiš k ničemu, darmo povídat. Já se omlouvám. Jednoho pacholka Kubu Ne, nic to není, to přejde. a jednu děvečku Anče jí říkali. Trautenberg ale poroučet uměl, jako by mu patřilo všechno od šnékope až po jilemnic. Himmelherrgott, tak co je to tady? Nestáť mi koukat, holotolína! Do práce! Tak Scheiß element, kde jste flákáte, holoto? Himmelherrgott, Donnerwetter, Kruzajs element, kdo mi sežral jetrnici, verhat mi deine Jetrnic gefrest! To asi Krakonoš, milost pane. Kdo byl Krakonoš? Krakonoš. Der Schweinhund! Kuba, Mantel! Anče, das Hut! Heinej, die Flinte! A hejvejte se, jdeme na Krakonošovo a... Jenže v tom byl ten háček. Trautenbergovo panství bylo zrovna vedle Krakonošova. A toť se ví, malý a velký pán v jednom sousedství to nikdy nedělá dobrotu. Krakonoš má lesy voll von dem Milch, Honig und Honigseim, medem mlíkem a strdím oplývající. Und ich bin hungrig! Ich bin hungrig! Já mám hlad! Ale milost pane, sem se nesmí, tady je Krakonošovo. Tady je Německo! Hier ist ein Deutschland! Niemand wird uns kommandieren, wir wissen, was sollen wir machen! Všechno tam těm Čechům vybereme! Tak hněte sebou a poberte všecko, co tam najdete! Já mu ukážu, kdo je tady pán! Ale to nepůjde, milost pane. To on by se Krakonoš zlobil. Kdyby nás viděl s odpuštěním krást. Když se tam prokopeme, Himmelscheiß Donnerwetter, vykopeme tunel, tak nás nikdo neuvidí. Tak hybaj, do práce, horoto, mizerové, banda jedna lína, eine Simulantenbande. Co za strojčíš, malá práskačko? Trautenbergovi se zachtělo mého mléka, medu a strdí. Holoto jedna, pokračovat v práci. Nestát, nekoukat, nedivit se, pracovat, holoto, was habt ihr da gefunden? Co jste tam našli? Radšej prominout jemnost, pane, ale velký hovno. Scheiße! Große Scheiße! Kruzajs Himmeldonnerwetter, eine Simulantenbande! To jsem tě zas napálil, Trautenbergu. Což nevíš, že kde je velký hovno, není už víc tunelování. Inu, tak už to bývá. I pro Trautenberga je to poučení, jak jsou Češi chytří. Kde už je jednou vytunelováno, tam už nic jiného nenajdeš.
Děkujeme za pozornost, milí typáci. Příští satirická lekce německého komunálního humoru. Se bude nazývat Bereme černý prachy. Do čista, do bílá. Těšíme se při příští lekci německého jazyka. Alles Gute. Scheiß Schwarzkerl.